Chvíli je to nepřenosný. No my se každopádně vrátíme tady k tomu, co jsme říkali před chviličkou, že by nám Katka měla říct. Že to... Ale prosím tě. Co mě tady zkoušíš? Ne, já tě neskouším. Neskouší. My jsme mluvili o státních svátcích totiž. No. Tak schválně. Mají zítra otevřeno nebo zavřeno? Tak, to jsem chtěl říct, že jsme tady mluvili 18. listopadu, to každý se jako orientuje. No. Že se ví, co se asi stalo 18. listopadu, není to tak dávno. A že je občas bordel ve svatý Václavovi a vznik našeho státu a teď jako který svátek je teda malej a ten velký, kdy mají, nemají otevřeno, že jo? No. Tak já si tipnu, že tohle je ten velký. Patrik? Zítra, že je velký svátek, já si myslím, že zítra mají otevřeno. Takže, že je to malej. Říkáš. Tak je malej. Je to malej svátek. Tak si měl prvok si vyhrál. Nicméně, pokud se chcete orientovat ve státních svátcích, tak je na to píseň. Jo. Je na to píseň, natočilý Honza Grebík. Dobře poslouchej text. Zajímalo by mě, jestli znáte z paměti naše státní svátky, jestli jako já v tom zmatek máte, zda připadají na středy velký pátky. Státních svátků v ČR není 13, ale chápu, může se to zdát. Státních svátků v ČR je hned 14, hned první den v roce máme dva. Den obnovy českého státu, ještě chybí mi tam samostatného. Ten den mají na magistrátu většinou něco vyvěšeného. Ten samej den je i novej rok, ale většinou ho ultra neslavíme. Na Silvestra drželi jsme krok a tak pěkně s kocovinou spíme. Potom je až do dubna klid, stačí zjistit, kdy je velký pátek, pak nemusíš do práce jít. Pondělí je totiž další svátek, 1. května svátek práce, 8. jeden vítězství. To u nás bytovce správce každý měsíc bírá nájemný. V červenci Cyril jsme to dějem, 5. mají ten svůj den, 6. se ani nenadějem a je tu upálení s Husem Janem. 28. září je den státnosti české, samostatnosti jsme po měsíci dosáhli československé. V listopadu měli holé ruce, bojovali lidi za svobodu. 17. byla revoluce, od té doby máme lepší dobu. Posledníci říkat nemusím, to jsou ty volna přes Vánoce. Takže tuto píseň ukončím, které státní svátky máme v roce. To je dobrý. No. To bylo pěkný. Taková výuková píseň. Já mu vysela na rtech. Já jsem mu poslouchal, říkal si jo. A to je pravda. Můžete dělat schválně teda chytrý. To je ale za tricky question, jakože chyták. No. Kolik je státních svátků, že to je dobrý. Protože ono je to vlastně teda, to jsem teďka si to dal teprve dohromady, že je jich tedy 14 ve 13 dnech. No jo. No to je vlastně, to byl začátek, jsi to nevnímala? Jo, vnímala. Vnímala, ale nějak mi to jako nedošlo. Bude je to 13 státních svátků, ale 1. ledna jsou prostě dva. Leoš Mareš, Patrik Hezucký, ranní show Evropy 2.